z auty už. To je morálka. Přesně. Ne, když tu takhle opře zadák, ale musíš ho pochválit. Ale zněla rána, to je ono. Hej, počkejte, příští tam přijde, vole. Dobře, dobře. Thank you.
Zareček, postav to, Spíračka, jo? Tady s váma hrajeme ve čtyře, kurva vole. Není to na Beďák. Johnny. Já už musím vytáhnout, aby to tam nejde. Jo? Jo?
vůbec to nemá cenu tam líst. Hey, I'm just out of the crowd. I'm just out of the crowd. I'm just out of the crowd. I'm just out of the crowd.
teďka nám hrozně chybějí body. Jo, že oni teďka prvnili pole, mají pole, já bych zkusil. Takže má to volbu, co to? Nebo co?
někam. Dělej. Hello.
dobře. Thank you.